Vítejte! Pokračujeme zase v našem tradičním Let's Play Minecraftu. Ale dneska nebudeme hrát náš původní Minecraft. Dneska budeme hrát a novou sérii začneme právě teď. A bude to Minecraft Hardcore. Ano, budeme hrát na Hardcore. Jméno. Takže budeme mít jen jeden život. Tady to máte napsaný, myslím. Ne, nemáte. Jo, tady. One life. A jestli umřeme, tak umřeme navždy. Takže to bude sranda jako v životě. Doufám, že hnedka najdeme nějaké to jídlo. A uhlí a všechno možný. A no, přistáli jsme zrovna tam, kde je hodně toho všeho. Tak jo, super. To bude určitě něco tak. Ale nejdřív. Vzadím se, že natočím tak dva díly, leda. Protože, jak vidíte z mých minulých let's playů, že jsem umíral dost často. No, Minecraftu ani ne. Ale prostě třeba v těch jiných o jiných hrách jsem úplný nemehlo. Tak a to je všechno. Tak. O, tolik kraviček, no tak si jedeme hnedka sníst toho, budeme mít brnění a to, ale to je velice důležité. Čím víc dřeva, tím líp. Tak. Tak, teď si uděláme crafting table. Au, já zapomněl, musím nejdřív si udělat dřevo. Na nebo vtipný. Tak. Já jsem si udělal 3 crafting table, to jsem kokos. To je jedno, tak stejně potřebujeme. Tak. Tyčky. Tak, potom takhle. Tak, jeden mečík. Potom takhle. Takhle. Krumpáč. Sekírka. A lopatka, tak. Jako, jak jsme začínali i posledně naším prvním tomtom. Jenže tentokrát budeme mít hodně jídla. Kam se podívat, nejdřív tuhle slepičku. A teď vy. Ono je těžší zabít, jo. Ty bylo na 2 rány. Asi dáme jen ten dřevěný meč, proto asi. Čtyři další to bude tak hodně věcí. Wow. Tak, jsi můj. Tak. Další je můj. O, tady jich je, toho bude bašty, jo. To vydržíme docela dlouho s tím letím. Musím říct. Tak. Jsi moje. A kam ne, počkej. No tak. A další. A od toho masa to už prostě epic.
A už nám vybouchlo, tak si vezmeme sekírku. Já jsem viděl tady slepičku. Hej, tohle si taky nastříháme. Tak. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, ty zvíře. Tak uvidíme, co máme, koho má, co máme, kolik. To prostě nevyskočíme, prostě ne. Já jsem nikdy neskoušel jíst houby jen tak, nevím, jestli to vůbec jde. Tak uvidíme, si je dáme. Ale nejdřív potřebujeme si udělat pec a to, to potřebujeme kopat, tak jdeme. A mi nic mi nedá, to je hnusný. Mám tady lopata. Nebojte, nebudeme zahrabat v díře, prostě. Chci nějaký kámen natěžit si. Mám děsně málo sledovatelů z těch 10. Teda možná už ne, já nevím, kdy to sledujete, ale jako mám jenom 10 videí a asi jenom 100 něco sledovatelů, jako sledování videí. Ano, uhlí, to je prostě. Potřebuji už jíst, tak pojďme už nahoru. Pardon. Tak jo. No já musím prostě jít, jít a jít. Tak jo. Hej maso, super. Tak jo. Tak, tak, tak. Tak jo. Pec, super. Teď si tady usmažíme to. Super, teďka si uděláme jako tu zbroj. Teďka si uděláme čepičku. Na čepičku nemáme. To nevá, tak si ještě našetříme. Aspoň máme na nějakou tu obranu. Tak, teď si uděláme kamenný meč. Ten je tady hodně důležitý. Kamenný krumpáč. Tak. A zatím nic víc nepotřebuju. Teď potřebuji spíš jídlo. Super. A tady venku zůstat nemůžem, protože kdybychom tady zůstat, tak bychom určitě umřeli, takže potřebuju něco najít. Tamto se mi líbí. Nejdřív si asi
Takže bych to měl asi nechat dovařit. Stejně už nemám ten uhlí, že jo, nejspíš. Už tam končí. A budu muset jít tam. Ale tak si ještě nařezeme nějaké to dřevo. A spíš bych potřeboval ovce, takže když nenajdeme ovce, tak to je jedno, kde zůstaneme. Protože já budu potřebovat zabíjet pavouky. A už navíc se stmívá, takže je to ještě horší. No, uvidíme, co dokážu já. Asi nic moc. Tak si pospěšme. Periskopu. Teď už je to jakoby jedno, jo. Let's go. Podivný, i přesně v této krajině jsme minule začali hrát. Pardon, teď se mi to kapku laglo. Pokud jste to viděli. O, tohle to je dokonalé místo, jo. Jak se snaží chudák jeden. Budeme muset pokusit zabít několik pavouků. Pokud nějaký najdem, jo. Ale doufám, že jo. Tak jo, teď tady uděláme crafting table. A pec. Tak. Do pece bych hodil pak dřeva. A to maso z bílý, který máme. Super. Potom, co bych udělal ještě. No jasně, dřevo. A teď budeme jen čekat. Ne, dělám se srandu, nebudeme jen tak čekat, protože to je zbytečný. Radši budeme něco dělat. Aspoň i tohle je co dobrý. Takže, takhle to řeknu. Takže nemáme újmu na jídle, což je nejlepší asi vůbec, co jde mít v hardcore. Takže je to fakt super. Potom. Začali jsme docela dobře, aspoň jsme nezačali třeba v poušti, protože to by bylo strašný. To bych si nikdy nenašel žádný jídlo snad, jo. Bych musel stejně do nějaké takovéhle lesní oblasti, kde se pasou krávy, což je opravdu divné, protože od kdy se v lese pasou krávy. A tady si uděláme uhlí. Tak, a zatím půjdeme někoho třeba najít. Sice je to pretty nebezpečné, protože v hardcore máte jeden život, jak jsem už několikrát zmínil. Takže to bude opravdu musíme si dávat pozor na creepery a tak. Protože oni nás asi určitě zabijí na rán. Protože máme jen boty, který nám dávají jen půlku štítu, tyjo. Půlku jednoho štítu. Tak.
ani moc kamene nemáme. Zatím si to takhle osadíme a potom to změníme jak bych to řekl, prostě toto nebudu dělat napřed, to prostě budeme dělat spolu všechno. Ale ne. Ten. Tak, tak. Tak to dáme sem a sem, tak. Byl zatím. Tak jo, tady máme tolik uhlí. Teďka máme dvě, takže nám 8 torček stačí. Ou, oh, to se nedělá tady. Šišpe, co to? Sranda. Tak. Tak. Sice udivuju sám sebe, že jsem ještě neumřel, jo. Ale zatím to vypadá třeba v pohodě. Jednu točku musíme šetřit. Pojďte, pavouci. Nemáte šanci. Aspoň tady ne. Tam dole už jo. Ale tady ne. Tak pojď sem. Pojď. A tam je. A je down. A ty taky. Creeper. Nebezpečí. Dobrý parkour. Tak. Vidíte, dole je to pro lidi nebezpečné. A tady je to v pohodě docela. Takže to hezké místečko, které je klidné. Potom, co mám v plánu? Toto všechno odstraníme a prostě senka postavíme dům velký. Čau. Vážně si myslíš, že mě dáš? O tom pochybu. Wow, to byl ofous. S tím klidným místečkem jsem tu kapku zakřiknul, co? Au. Všechno bouchlo. A divný, že jsem na toto se nerozsekal, já. Vlastně takový divný byl přímo u toho, ale se to nerozsekal, všechno tady se rozsypal. Musíme vyjádnit svůj hrad. A je budu kopat. Zatím je to docela v pohodě. Jako čekal jsem, že to bude o dost horší, jo. Jsou sami zombíci a to. A poprvé hraju ten hardcore. O, omlouvám se. Koslovec. Tak to slyším. Musíme dávat bacha, teďka je to nebezpečný. Koslovec je pro začátečníky velice nebezpečný. A pardon, zase, vy víte co, jako vždycky. Tak, tak, tak. Všechno tohleto půjde pryč. A má lopatka, ne. Už je ráno, super. Tak jo.
Myslím, že pro tento díl je to všechno. Nebo není? Tak pojď. Au. Tak to asi moc nefunguje. Pojď v němu. A je to. Pro tento díl je to všechno. No? A už asi navždy. Takže jsem prohrál, tak jsem říkal, tohle je poslední, tohle to je pro tento díl všechno. To byla velice dlouhá série, se mi zdá, nějakých 15 minut. Takže, jak se vidíte, a nazdar.